Vítejte na kanále Osmigouše, dneska si dáme další pokračování tady z Trpasličího království, už se nám to tady trošku rozvíjí, rozšiřuje. Jo, vidíte, že už mám uhlí, což je super, už těžím uhlí, tady mi teda musím dodat další lidi. Že tady mi nemakaj, což je špatně. Tady už mám pár tak těch cizinců víceméně. Právě, že tím se tady moc nelíbí, jo, koukejte, 31%, no. Tady mi schazujou body jakoby 5%. Myslím, že to mám na sebe moc nalepený. Jo, tady těm našincům, těm trpaslíkům to tolik nevadí. Koukej, 67% to bych řešil v pohodě. Tady je dokonce 82%. Já to právě zkouším teďka dělat trošku jinčí. A tady to vypadá líp, čověče. Že fakt tam asi těch cest budeš muset udělat víc. Nebo je tady tolik na sobě nalepit, že asi každý chce mít soukromí. Mě pak napadlo, že zkusím udělat další baráčky a každý ten barák udělám kolem něj cestu. Jo, anebo tam, tady jsem zkoušel dát nějaký dekorum a nic no, nic to nezvedlo. Prostě to pořád stejně naštvaný víceméně, jo, nejsou šťastní, jsou naštvaný. Já mám tady konečně už ovocné sady, a tady těžím vlastně i železnou rudu, tady mi nemakaj. A jedna věc, co mě trošku teda mrzí, že jsem teda, nebo možná to jde, ale já jsem ještě na to nepřišel. Jak tady z těch baráků, když to uděláš pro cizince, zpátky to mrsknout zase pro trpaslíky, jo, aby to byly normální budovy a nějak mi to nejde. Jedině asi to zbourat. Jo, tak já to zkusím zbourat. Jestli to je jediná možnost. Zatím jsem na to nepřišel, já to jsem tady to projížděl, mačkal všechno. Nevím, třeba to tam ještě není, jo. Třeba si řekli, že to ještě nebudou řešit. Já tady teda udělám, ale udělám mezi nimi mezeru. Zkusím to schválně tady. Tady máme dva baráky. Zkusíme mezi nimi udělat větší mezeru, jestli to bude lepšejší. Tak, cestu. Ne, já chtěl cestu, já nechtěl stavět. Protáhneme to. Zkusíme to takhle. Nevím, jestli to... No, nemusím tam dělat vlastně tu cestu. Jo, protože víceméně, to jsem ani netušil, že tady ty lidi, tady mám prostě dost obyvatel, ale ty mi prostě tady takhle daleko makat nebudou. Zatím teda ne, já nevím, jestli to časem zlepší. A když se podíváme na mojí mapičku, tak vidíte, že už jsem docela mám větší území. Díky hospodě, kterou mám, to si ukážem. A tady mám hospodu a ještě tady mám někde hašiče. Tady mám hasiče konečně, už mi tady parka hořelo, dokonce mi tady jsem měl dvě budovy dřevorubců, ty mi schořely. Schořel mi i dokonce jeden tady barák, ale tohle se mi podařilo uhasit, jo. Takže ty hasiči jsou fakt důležitý, vědou, prostě oni chvilku hoří, ale zachrání ti to. Má to samozřejmě svůj rádius, jo, kam až oni dosáhnou. Když ti to uhasej, prostě to je dál, tak máš smolíka, to ti prostě lehne popelem, občas se to stane, že to zahoří. Takže já si to zpomalím na normální rychlost. Tak a já jsem chtěl, jo, tady mám tu tavernu. Podíváme se. Jo, vidíš, a tady to už mám. Tohle jsem už zabral. Jo, tady prostě, když chceš tady rekrutovat party, tak si, jo, já si vám to můžu ukázat. Tady si to můžeš samozřejmě změnit. Já jsem tam vzal prostě tři různý... A vidíte, tady nějaký elf, nebo ne, co to je. Tady je elf, člověk, a tady to ani nevím, co to je za to. Jo, trpaslík, už to tady, jo, taky trpaslík, už to čtu, já myslím, že to je člověk, byl takový člověk, on je trpaslík. Tady krásný ork. Ty tady si vybereš, hele, dá se to kdykoliv měnit, jo, můžeš to kdykoliv tady prostě kliknout a zase ho přijmout někoho jinýho. Tak zkusíme, kam bychom mohli vlíct, třeba sem. Zkusíme tohle. Jdeme na výpravu. Dělejte, už jdou. Tak uvidíme, co se stane, necháme to chvilku projít. No, já se zatím můžu... hele, tady máme nějakýho vocasa. Tak se na něj podíváme, co nám tady ten ježura ošklivý píše. No, potkali jsme nějakýho... nějaký skřety, který se chystali proměnit tu v písek, jo. A jo, že z toho měli strašnou legraci, takže to budou nějaký smíškové asi. Ty vado. Takže buď, co s nima můžeme dělat? A můžeme se s nima jakoby
setkat, anebo, nebo opustí setkání. Já bych teda budu přátelský, já se s ním pokusím setkat. A jedeme dál. Tak, a máme to. Tak máme i další věci. Máme tady nějaký Imp Tower. Takže jsme nějak, u nějaký tí věže, vypadá to jako zřícenina a něco tam strašně smrdí, jo. Takže jo, tak jako já to jako by říčítám takový, tak jakoby zjednodušeně. Takže, že tam, buď tam jenom smrdí, smrdí nějaký příkop. A nebo můžeme jít okolo a jakoby vyšetřit, co to smrdí. Já bych, nevím, dáme, že to je v pohodě. Well done. Tak máme to už to. Já se s vámi podívám znova, jestli už to máme chycený. Jdeme do hospody. Ne, nemáme ještě, hele, tak to zrychlíme. Já už jsem tohle jednou udělal, tady s těmi lidmi trvalo mi to... Já jsem to až na po několikátý, než jsem to obsadil. Ježiš, další. No. Nikdy to jde v pohodě, že tam nemáš jediný úkol, že to prostě zabereš a jsi úplně v pohodě. Jo. Někdy hold a musíš plnit takovýhle nějaký úkolí. A jo, když jdeme blíž, tak zjistíme, že to není nějaká starodávná ruina. Tak počkej, že to je nějaký poškozený, jo, od nějaký exploze, ale přední dveře zůstávají nedočené. Takže buď můžeme, použijeme dveře, anebo tam prostě vlezeme nějakou díru, ale já jsem hodnej kluk, tak tam vlezeme prostě krásně. Dveřma. A co se stalo? A že jsme tam uvízli, jo? My jsme uvízli ve vratech. No tak tam teda vlezeme nějakou džourou. Nemůžeme. Počkej, vybereme tohodle. Ale jsme tam. Dostali jsme se tam. Musíme jsme vybrat jinýho. Toho hrdinu, víceméně. Tak, hele. Že vstupujeme do věže a že se tam ozývá prostě šílený smích. A že tam jsou skřeti, tady jsou asi úplně na vrcholu věže, mají tam nějaký večírek, jo, a mají tam tu manu. Takže, tak tam půjdeme a co uděláme? Buď můžeme, vyběhneme po schodech rychle. A nebo zastavíme na schodech, jo. No já se na ně půjdu, či vybereme tohohle. Tak. A asi hotovo. Tak se podíváme schválně na tu mapičku. Máme ty skřetíky a to se podle mě, či podíváme se, jestli se nám to otevřelo. Tady nic. Ne, tak to budeme muset udělat znova a lépe. Máme nějaké oznámení. Tak, co dál. To je všechno. Dobrý, tak jsme to zkusili. Tak to asi zkusíme znova, protože a poněvadž to dali pryč. Kde jsou ty trpaslíci? My tam jsou trpaslíci, no. Tak zkusíme třeba tohle obsadit. Jdeme na to, jdeme, zkusíme, jestli se nám podaří tady ta. Tohle chci. Tak, ale už jdou. A jestli tam budou ty skřeti. A nebo jestli budeme mít smolíka. No to samozřejmě trvá, ale to je v pohodě. A to mám zrychlení, protože aspoň se mi nabírají surovinky. No hele, ale vidíš, a nikdy to je úplně bez problémů. Nikdy tam prostě chytneš skřety, nikdy ne, no. Jako ono se to dá určitě obsadit i potom, ale tak daleko ještě nejsem. Dobře. Jdeme normálně sem, podíváme se, jak mám, co nám zvětšilo. Jo, ale pěkný kousek, tady máme. Ty hory ne, to je zase zajímavý. Co tady máme?
Další kámen. Parádní. Víceméně bych to mohl tady udělat. My to vozej, oni mi stejně všechny kámen vozej sem, vej skoro. Sem něco vozej a mám tady taky nějaký kámen. Tady taky. Já udělám, postavím další další těžbu kamene, když už jsem to otevřel. A to tady nenecháváme ladem. Jo, a tudy se nedostanu, a to budu muset celý opět. To nevadí, no. Co nám jinýho zbývá? Oznámení. No je to dálka, jako prasa. Tady tudy to by taky šlo. Takhle takhle projel. To asi jo, čověče. Tak. Šup. No já to propojím asi ještě tady, takhle, trošičku. To je trošku překřížený, tady zase něco nám. A ty borůvky hnusný. A oni ztratí opět to, to je špatný, ale když budou zase v dalších pár bodíků na tom hůř v náladě. Tu ještě nevím, co se stane, když se na tebe vykašlou, jestli se nějak nezbouřejí nebo něco podobného. Tak, kolik to bude? Já to zrychlím, ať se nám to postaví. Aha, vidíš, už mám jaký. Postavil jsem tady baráč, ale mám jeden. No, tak to zrychlíme, teda zvětšíme tady. No taky, když už tady v tom jsem. Vidíš? A plno. Mám plno. Ale už mi tam jedou. Paráda. Já jsem zvědavý, odkud mi vezmou lidi. Tyvado, abych tady nemusel stavit další baráky. To je taky budu smoušný. Takže víceméně mohli ty baráky. Neukazujou rozsah. Jo, kdyby bylo prostě, že jim tady to mi za to zabydlej. Já koukám, že tady budu se udělat berries, protože tady moc nemám, no. Takže uděláme ještě pole. Vidíš, tady mi prostě, ještě chvilku vydržíme, jestli se toto zaplní. Ale já si tady mezi tím udělám další farmu. No já to můžu švihnout. Já sem, ne. Tady by to asi bylo dobrý. Jo, mrskneme to sem, bude sranda. No, ale dřevo to bude za chvilku postavený, ať tady mají prostě dostatek jídla. Jo, nedosáhneme sem ani jedna budova. Ale vidíš, že jsou šťastní? Jo. Je tolik, ne, tak já to fakt budu muset rozdělovat. Fakt to budeme muset takhle řešit. Tady už tady tak šťastní nejsou, ale tady jsou v pohodě. Jo, tady 95. Počkej, já schválně tady zkusím vyrobit cestu. Se mi nezvýší nálada. uvidíme. Musíme s tím trošku si pohrát. No nic, tady nezbyde nic jiného, než tady postavit další barák, no. Jinak mi tady nikdo makat nebude. Otočíme a já bych ho dal asi takhle. Myslím, že tady někdo přijede. Já doufám, že jo. Jo, ten se mi dosáhne. To je bez problémů, takže jo. No jo. Hezky. No, ale už mi tam zavážej. Chci tohle postavit. Ten mi jde až odsaď, ty. A to je zajímavý, že kolikrát ti jedou až odsaď. Ale ty lidi ti tam prostě nedojdou. Mám jenom problém s těma lidma. Já jsem si tady ty skaly udělal hlavně z toho důvodu, aby mi nejezdili prostě někam mega daleko, že už to jsou docela dálky. Já nevím, jestli do budoucna budeš mít nějaký draky, na kterých budeš třeba jezdit. Nebo tady budou tady ty chudáci běhat s těma vozejkama. Ale už to roste, parádička. Rovnou zasadíme. Máme a nemáme tam zase lidi, jo. Ježiš, ono to roste i ty baráku. Už si můžu rovnou natrhat, ne? To bych byl šťastný. Tady 63%, 63%. Tady moc šťastný nejsem. A už to taky klesá trošku, bylo tam líp víc, ne? A kolem těch 66% bych řekl, to je v pohodě.
Ale jo, to není hrozný, 63% je dobrý. A pak tam když tak vymrsknu nějaký totem, aby jim toto zlepšil. Stále mi tam nikdo nemaká, dobře, musím postavit další baráček. Zase sem nevejde. My ho mrskneme z druhé strany, no, to se nedá svítit. Já bych ho chtěl sem. Tak já hodím sem. Tady jsem měl ty dva, takže... Tak, dělej. Už mi jede. Zase jde odsaď, tyhle. Tady je prostě dost lidí. Ale fakt je škoda, že to neukazuje ten rádius, no. Ukazuje? Neukazuje. Nebo jo? Jo, to možná bude rádius. Jo, je to, ukazuje to rádius. Ne, neukazuje. To je blbost, protože to by mu ukázal jinde, že jo. Není to ten rádius baráku. Tam až po něm můžu. Jo, tady když si na sklad, tak vidíš, co ti zásobuje. Tady to už ne, ale stejně v podstatě zde i sem, jo, takže... Není to úplně ideál, když to řeknu. A vidíš, ale postavil jsem barák a už mi tady makaj. Nemakaj. Že mi nemakaj. To zvětším. Na větší baráček. Jo, ale už tam je, konečně. Jeden, dva, dobrý, no a už budu mít bez problému i žrádlo tady. Vody mají dostatek, to je zajímavý. Vodu prostě vozej ze zádu odnikať. Já tady mám vlastně, já jsem tady nedělal studnu, ještě další. Jo, tady jsem dělal jednu, dvě mám. Tady mi chybí lidi. Ale uhlí všechno tady mají, tak proč mi nemakají, nebo makají, protože podíváme se do skladu, jestli tam mám nějaký nářadí. Nemám. Já potřebuji ještě cudzince, aha, já potřebuji tady ještě udělat jeden barák cudzinců, aby mi šli makat do tohohle. Tak jo, postavíme je. A já klidně mrsknu, tady. Dáme trošku sem. Dáme postavit. To mi asi nemakají, protože oni potřebují cizince. Na smitování potřebují cizince, proto mi nedělají nic. Dejte kucí, já to chci mít opravený, já už to chci mít hotový. Pak. Hoří. No, hoří a to mi schoří, protože to je daleko a se mi hasiči nedojedou, že jo. Kde podívej. No, takže mi to schoří. Schoří mi to. Tak vidíme požár. Tím přenose. No nic, asi tady já budu se teda zatím mezi tím, než mi to schoří, nebo až to schoří. Já to zpomalím. Ale už to blaflo, teď už to neuhasí někdo, ty vada. Ani soptík to neuhasí. Nemám ty hasiče. Je tady ne. Jo, počkej, tam byli, já jsem je zahlíd. Tady. Oni nic, taky mrskneme sem a šouny. Tohle hold lehne popelem, no. A drahý ty hasiči, no. Tam se postavit další uhelný důl. Máme počkej, tady to by se měli postavený, tak já to změním na cudzince. A vylepším to, nebo nemusím vlastně to vylepšovat. A teď už máš všechno, co potřebuješ, ne? Nemáš ještě, jo? Ještě tam nepřišli do práce? Chlapče! Bude trvat, no to lehne popelem, no ale už to lehlo. No tak co, postavíme nový. Co, nebudem se bát. A jdiš. A měl jsem o tom mluvil, o těch hasičích. A nechtěl jsem je ještě dělat, fakt já jsem si chtěl počítat, že to ještě rozroste, ale ono to bude, asi bude jistější, to tady budu mít. A aspoň mi další věci nelehnou popelem, no. To zrychlíme, já zatím dostavíme. Co tady? Stále nic.
Tak já to zkusím zvětšit. Upgradenu to. Dobrý. A teď už tam budou. Je ze 6. Tam je 1. Ale nevidím, proč mi nemakaj. Pauze. Je to divný? Tady mi makaj, takže protože všechno mám, železo, uhlí, podívej, kolik mám uhlí, jako jo. Ale hasiči už mi tady stojí a nemám tam lidi. Budu tady muset postavit další tady paráček, ať tam někdo je, že čemu ti je hasičárna bez lidí, že jo, to jako asi ne, úplně. Dáme sem. Zatím kašlu na jejich blaho, ale potřeba, aby to fungovalo, a tohle nevím, proč mi nejede. Dáme větší prioritu, schválně. Já nemám žádný lidi tady. Vidíš? Vůbec nikoho. Mě utekli. A mám zase zíno, tak jdeme sázet. Ale podívej, kolik mám peněz, to mě vůbec netrápí. To. Ani ty trpaslíky tady nemám, nebo ty cizince. Tak, rovnou to zvětšíme. Já to zkusím, jak to tady půjde, já se chci podívat. Tady barák dostanu, to je dobrý. Já potřebuji dostat tady do Luse, tak já zkusím jít do hospody. Co nám tady chybí? Já víceméně, určitě tady bych tohle potřeboval. Nebo obsadit. No to bude víceméně zase stejný asi. Ty úkoly. Jo, tak se s nima pokecáme, dáme tohodle, tady jsem dělal. Co prozkoumáme? Talent. Dáme to běžet. Když jsme to prozkoumali, takže to je správná cesta, prozkoumat to. Je to ta party, buď tam půjdeme, ne, půjdeme rovnou ty. Ne jo. Aha. Takže nic, jo. Nepovedlo. Se nepovedlo, sakra. Takže zkusíme to ještě jednou. Tak můžeme to těma dveřma teda, no. Tokrát projít. Projít ti dveřma musíme, aby jsme... Takže jo, hele, seznámíme se. Zkoumáme, excelent, jasně. Dělej, trvá. Tak počkej, a tady buď dveřma... Tak jo, použijeme dveře. Dejte. Teď jsem zmaten, teď možná zmatku zbytečně já. Což je u mě úplně standard, jo. Ne, hele, jsme nahoře, dobrý. Já tam nepůjdu nahoru, kašlu na to. Tady to vezmem. Dobrý. Hotovo. Práže jo. Ale jestli jsme získali teda... Když jsme teda prd. Hele. Už běžej. Skřetí, vyhnali jsme je lidi, vyhnali. Tady nějaký zaseklej. Jo, vypadá, že jsme vyhnali. Tak já to chci, ale. Já to chci, tohle. Ty co je? Dřevo. Aha, dobrý. Zasadíme dřevo, ale to roste krásně rychle. Parádička. Tak počkej, jak to vypadá tady? Tady nikdo není, tady nikdo nemaká prostě. Šmidi. Já to zvětším barák. Tak co? Co tady ty skřete? Nemůžeš ho nějak sejmout, viď?
utekli sem. Jsou voškliví. Jsem to nezískal zase. No to mi nepovídej, už po tolikátý to dělám. To je možná tím, že počkej, já si zkusím vyměnit ty. Dobrý, zkusíme tady tu trpaslíka kopnout. Vezmeme si tady člověka. Můžeme trošku pozměnit, jo. Vezmeme orka. Já se budou bát. Takže, známe se, to je ten smrad, takže to jasný, prozkoumáme. Jo, to jsem říkal těma dveřma. Tady to musím. Jo, to nejde, aha. Tak, jsme nahoře. Sakry, sakryš. Já zkusím schválně tady s orkem, zastavit. Jak co to píše. A já jsem předtím to přeskočil, že jo, a nepřečetl jsem si to. Jo, jasně, já jsem si stáhnul, já nemám akční, no jo. Už to chápu, proč jsem to neobsadil, protože já nemám, jasně no. Já totiž mi došly ty body, abych plnil další úkoly. Já můžu přímo ještě nikoho? To můžu. Aha, a dalšího ještě, ne, už ne, takže jenom můžeš tolik. Dobře, tak jedeme znova. Znova a lépe. Dokud to neobsadíme, tak nevypínám normálně video. Ne, teďka poslední pokus, zkusíme to. Tak proto, já jsem to minule přeskočil a proto jsem si to nepřečetl. Dobře, jdeme sem. A jo, smrad, OK, to je dobře. Počkáme chviličku. Tak vezmeme tohodle, mají tam vlítnem. Jo, dveřma, paráda. Tak, dělej. Na to nemám celý den. Tak, a tady jsme běželi, máme orka, poběžíme nahoru. Fantastické právě. Co se ještě stane? Jo, a tady jsme byli. Tak buď může, jo. Takže jak jsme jako takže jakmile jsme nahoře, všichni se otočí tím impum, aha. Náhle ustoupili vyděšení, jeden pozorný člen si všimne, že jeden z nich drží něco za jeho zády. Aha, takže oni nás asi budou chtít buď napadnout, že jo. Takhle, buď napadneme ty impy. Ale já budu hodný, já to zkusím. A jestli, co to má? Takže, nebudeme hnedka... takže ten imp lesklou kouli držel v ruce. Jo, že nechtějí žádný problémy, takže by to měl být cajk, ne, teďka. Jo, a máme to lidičky, jo. Tak vidíte, já se při tady tom učím, že víceméně na tady tomy jsem tam měl tři, víceméně ještě bez těch imp. Tak super, máme to obsazený, už se mi to povedlo, takže bychom to měli mít i zvětšený, jasně. Vidíš, nemá vždy smysl bojovat. Někdy to jde pěkně po dobrým. No jasně, tohle je červený, protože, ale mohlo by to být trošku zkrácený, víš, ono tady jsi už kopec, takže tam nic nepostavíš. Tady máme něco dalšího, erbl. Tak virbl. No a tady mi nemakaj pořád, viď, nemakaj ty. Jak jsou tady na tom? 65, 67 a tady. Ale tady se to nějak zvedá, člověče. Tady ne, a tady ty cudzinci. Jo, to ještě klesá, sakra, to budu muset udělat nějak jinak. No nic, ale s tím si pohraju příště, nebo možná dneska na streamu. Víceméně bychom si to mohli dát a asi bude pár změn, že pár baráků asi pozměním, že to není úplně značka ideál tohle.
Nevadí, nevadí. Lidičky, mějte se krásně, já strašně moc děkuji za sklídnutí, ale díky za lajky, za komenty, no a vítám nový odběratele. Lidičky, mějte se krásně, uvidíme se večer na streamu od 8. Dneska si užijte, dneska má být krásný nedělní den. Užívejte ho, než se do té práce. No a jak se u nás říká, čau, čau, čau.